Sedni. Zleva. Jak vypadá? Ondro, stačí. Ahoj. Jdi na masáž. Bude dobrý. Slyšel jsi ten for? Jaký for? Budapešti má běžet Klánský. Tak je perspektivní. To je možný. Náhodou vyhraje jeden závod. A vy už snad rovnou pošlete na olympiádu. Tak to jděte do hajzlu. Takže ne, uklidni se. Já se uklidním, až vy dostanete rozum. Zapomněli jste moc brzo. Kdo vám navozil všechny ty medaile? Já snad... Až se ti tam zeptaj. Kde je Vesecký? Tak jim řekni, zůstal doma, protože se mu rozvázala tchanička. Na evropský pohár může jenom jeden, to máš těžký. Tak to je snad jasný, kdo tam má jet. Taky bych byl rád, kdyby tam jel Ondra. Co můžu dělat? Tak jim to tam řekni. Jsi vedoucí reprezentace. Tak máš snad do toho, co mluvit, ne? Jenomže to nezáleží jenom na mě. Nejdřív by si musel přesvědčit Mareš. Tebe jsem už, doufám, přesvědčil. Záleží jenom na mě. Ty tady Cílek a ostatní. Cílek s nominací Ondřeje souhlasil. A jako předseda trenérské rady si na tahu teď ty. Klánský vyhrál Rošičák. Teď rozhoduje, když může jet jen jeden. To těžký je, že ne? Já jsem ti přinesl takovou maličkost. To je úplatek? No, prosím tě. To je projev vděčnosti. Už jsi to pro nás udělal dost, ne? No, fakt je, že Klánský má ještě všecko před sebou. Koho pošlete ven? Proč ne? Samozřejmě. Ať jezdí. Ať se otrká. Ale proč zrovna na evropský pohár? No, struji může získat i jindy. Já udělám, co budu moct. Díky. Ahoj. Ahoj. A děkuju. Já taky. Co je? Pojď dál. Ne, pardon. Na? Ty hade. Chytej, házím. Hele, co to mělo být? Co by? Trénink. Jo, tak, tomu se teď říká trénink, jo? No jo.
nemáš ženskou, nemůžeš se tu před ní producírovat, tak tě to nebaví, viď? Můžu mít ženský, dětku. Ale já hledám takovou, která má kromě dvou nohou a těla ještě něco, co by stálo za to. No, a některý nemají. Ani tyhle neposradatelné věci, víš? Člověk si dneska povolí kravatu a holka už je ve spodním prádle. Teď je to zločin. No jo, Tomáš Tišký, to je problém všech neodolatelných mužskej. No a ty jsi taky neodolatelný, že jo? Ale, pojď sem. Zavři to. Jasně. Dělej. No, zaber. Bacha. Dobrý. Ženská se přece musí dobejvat. To jsi z Poblecku letí, kamaráde. Jednou takovou holku najdu. Přivedu ji sem, pak zaběhnu světový rekord. Jo. Hele, tamhle ti zrovna jde. Ty jsi číslo. Dobrý den. Dobrý den. Asi někoho hledáte, že? Ano, hledám. Prosím vás, mohla byste se otočit? Co? Jak otočit, nebo? No, otočit ke mně zády. A proč? Nebojte se, já vám to potom prozradím. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Ida Kvapil. Těší mě. Mě taky. Co to má znamenat? To jsou nějaký fórky. No tak, já jdu. Naschledanou. Naschledanou. Nevíš, kde bych našla trenéra Kunce? My si už těkáme, to je fajn. Ježíš, promiňte. Nevíte, kde bych našla trenéra Kunce? Trenér Kunce je v šatnách. Jo, děkuju. Vy chcete vrhat? Ne, já jdu omluvit sestru, nemůže na trénink. A jak se dostanu k těm šatnám? Jednoduše. Já vás tam dovedu. Fakt? No. Prosím. Tady nezaslouží. Prosím. Díky. Myslím, že tohle všechno snad ani nepotřebuje komentář. Ne, teď je to. Na, ano, Zárubová. Dobrý večer, tady je Hanák. Je u vás Michal Klánský? Ano, je. A mohla byste mi ho zavolat? Okamžik. Michale? Ano? Je pro vás. Pane. Tohle snad ani není pravda. Klánský? Takovou nepříjemnost mám pro tebe, tady je Hanák, nazdar. Hele, do Budapešti nominovali Veseckýho. Co tomu říkáš? Tak to vám pěkně děkuju. Připravil jste mi moc hezký večer. Díky. Ani za co, bav se dobře. Ahoj. Ještě jede Vesecký. Jsem si sbíral zuby. Je ti jasný, že nás za to budou mít. Znáš tady někoho lepšího? Jsi pořád mistr Evropy.
Bejvávalo, to už nikoho nezajímá. Rošičák ti prohrála rozvázaná tkanička. Tak neblbni. Nebo snad ne? Co mám jít dobře? Pětkrát rovinku stupňovaný tempo. Vypadáš, jako by tě ta Budapešť ani moc netěší. Ale jo. Potřebuješ teď vyhrát nějaký závod, abys... Abych co? Nic. Mám pro tebe překvapení. Mám definitivně potvrzený to místo na klinice. Gratuluju. Po té scéně u nás už jsem to ani nečekala. Ale jestli mi řekneš, abych to nebrala, tak já to nevemu. To je to samé, jako kdybys řekla, abych přestal běhat. To místo na klinice u profesora vychodila pro mě, ale není důvod k tomu, aby chodila s jeho synem. To si doufám nemyslíš. Hlavně, aby si to nemysleli oni. Prosím tě. Kdy nastupuješ? Prvního. A co se ti tam líbí? Tohle svinstvo vám nikdy nezapomenu. Uklidni se, já ti to vysvětlím. Lezeme z kůže. Dřeme jako troci. A když uděláme výsledek, tak se to prostě přehlídne, protože je tu brázda, který to má uplacený. Cože? Jo, slyšíš dobře, uplacený! Malíř Conrado Alberti zdobí svým uměním těla zájemkyň. Za jednotný honorář $500. Plavky zastupuje malý trouhelník. Dobrou chuť. Děkuji. Tady píšou z Plzně. Prosím tě o nějakou besedu. A domluví se s tebou telefonicky. Co to bylo? Nic. Někdo to psal? Nějaký anonym. Počkej, já chci vědět, co v tom dopise je. Nic, co by tě mělo zajímat. Přečti mi to. Nebo mi to dej a já si to přečtu sám. Jak dlouho chceš ještě jezdit po světě? Za naše peníze, ty vyřízený srabe. Jak dlouho chceš opruzovat a zabírat místo lepším? Táhni do starého železa, kam už dávno patříš. Je to dobrý, ale dej si to znovu.
Dobrý den. Michale! Michale! Ahoj. Nech mě bejt. Co je ti? Chci s tebou mluvit. Máš samý výhody, všude tě protěžuju. Ale pokaždý, když pobřeš se mnou, tak ti to nebude nic platný, protože prohráš. Dobrý, a co dál? Dál ti chci říct, že Brázda je grázel a ty taky. Protože nominovali mě a ne tebe? Protože ti to Brázda vyběhal a uplatil. To doláš! Odlet do Budapešti 19.20. Sejdeme se v hotelu. Jdu autem ráno do Bratislavy, mám tam ještě komisu. Takže nazdár. Takže ne. Za kým jsi kvůli té nominaci byl? A co ti jde? Michal říká, že si tu nominaci uplatil. To jsou keci. To je normální. Co je normální? Dítě znejistit, nervózní. Já bych tím moc nadšený nebyl. Ty těm nesmyslům vážně věříš. Komu to normálně myslí, tak na takhle obsazený závod pošle mistra Evropy. A ne nějakého zajíce, který náhodou vyhraje jeden jediný závod. Uklidni se. Máš ten anonym? Doma na stole, proč? No až budeš mít někdy čas, ještě si nepodepsal ten plakát Beránkovi, víš? Nech to já to zrovna. Nebo ti ještě začnu dávat rady do života, běž už. Tak ahoj. Ahoj. A až uslyšíš zvonec a budeš bíhat do posledního kola, tak ať máš dlouhej krok a hned zostra pěkně dopředu. A kdyby někdo chtěl před tebe, tak do toho šlápně, ať zvedneš lidi na tribunách. To už jo. Celý stadion postavím na nohy. Ti právě přeju. Ahoj. Tak ahoj. Ondro! Klíčky! To by bylo dobrý. Zůstaneš doma a budeš se učit. Za 14 dní máš zkoušku z trestního práva. To je snad moje věc, ne? Jestli tě vyrazí ze školy, tak jdeš na 2 roky na vojnu. Jmenuješ jako blázen, a k čemu to je, ze střediska tě vyrazili, je? Chci, aby mě tam vzali zpátky, rozumíš? Ty na to nemáš, brácho! Hele. Vykašli se na běhání. Hele, vykašli se na běhání a dělej to, v čem jsi dobrý. Chápeš to? Ne. Kanský. Alena, volám z letiště. Ty se zlobíš? Jo, tady na brácho, co je? Včera jsem byla na Strahově, dívala jsem se, jestli netrénuješ. Ale počkej, jenom zavřel by brácho na útek trénovat, jo? Arnošte! Brácho! No? Nechala, já
už musím jít, já jenom jsem tě chtěla slyšet a říct ti, že... Ale to bude lepší, až se vrátím. Tak se měj moc hezky, ahoj. Hodně štěstí, Lena. Ahoj. Držím tě pásem. Ahoj. Na tomhle místě měl sedět někdo úplně jiný. To není moje věc. Cítíš? Jsem nějaký špatný. I dvou stovky si šel dobře. Podívej. Takhle mám balvan. Jestli to projedu, tak nás v Praze roznesou na kopitech. Při nejhorším to vezmeš z letiště kanálem. Vsadil bych si, že tě ponesou na rameno. Pojď, jdeme. Dojdeš bez motoru až na Lev stadion? Nekecej, prosím tě.
20 minut končí prezentace. Co pak já za to můžu? Startové čiary sa už zhoraďujú aktéry ďalšej atraktívnej disciplíny. Chystá sa štart mužov na 800 metrov na čele s favorizovaným Johnom Davisom z Veľkej Británie, ktorý pobeží v 5. dráhe. Uvidíme, ako sa bude dariť aj nášmu zástupcovi. Jan Chovanec má prvú dráhu, druhé je potom Peter Schmidt z Nemeckej demokratickej republiky, v tretej Joachim Schuster z Nemeckej spolkovej republiky, po štvrtej Dimitrij Kovalenko zo Sovietskeho zväzu, v šiestej Jose Moreno zo Španielska, v siedmej Giuseppe Pirelli z Talianska a v osmu dráhu má Lasse Nuomi z Fínska. Všetko je pripravené, čakáme na štartový výstrel. Pojede to! Je to marný. Vezmi si taxíka. A kde tady jsi u taxíka? Na kří je konstopní. Tady, jak se tady domluvím? Padej! Ti pěkně děkuju. Nemeckej spolkovej republiky podľa očakávania sa ako jediný dostal za hranicu 29 metrov, vrhol 21 metrov 30 cm tretej sérii. Z našich sa nedarilo Václavovi Kvizinovi, ktorý skončil predposledný na 7. mieste, keď bol najlepší v predposlednej sérii, vrhol 19 metrov... Není to nic ťažkýho? ...centimetrov. Stačí obejít dům, vyzkoušet všechny kliky, zjistit, že vrata od garáže jsou špatně zavřeny, vejít a přes sklep a kotel po schodě. Na perutích lásky doletět až sem. Už jen samozřejmě, kdyby si mě otevřela dveře a netvářila se, že nejsi doma, tak by to bylo všechno jednodušší. Byla bych ti vděčná, kdyby si šel pryč. Včera stretli v hoteli BK, zvětšení národnostva, hovorili jsme o možnostiach i o dnešnej súčasnej situácii, keď v podstate východzia pozícia pre družstvo mužov je 7. poradie, tam však zaostávame na 6. Fínov. Chtělo by to nejaký skleničky. Vody, ale čo je už horšie, som ti moc krát řekla, že máš ráda orchideje, ja vím. Španieli, ktorí majú takistú stratu iba 2 bodov za našimi reprezentanty. Hovorili sme s vedúcim družstva Cílkom, ktorý spomínal, že naši reprezentanti sú predovšetkým nespodobaní posunúť sa a dostať sa aspoň na to 6. miesto, vysunúť potiaľ Fínov. Spolíhame sa predovšetkým na výkon majstra Európy Ondřeja Veseckého, ktorý takže ty nepôjdeš bude štartovať behu na 1500 metrov. No ale Išlenku, ja mám narozeniny. Sa budú snažiť podať optimálne výkony. Povedať, čo lepšie sú na to naše ženy, ktoré sú na 6. mieste za Rumunkami, ktoré sú pred nami. Ja viem, že sa ti to bude zdáť divný, snad i směšný, ale já vlastně nemám nikoho, s kým bych to oslavil. Zaujímavé, že
soutěži mužů i v soutěži žen je aj po dnešní skončení disciplína, to znamená soutěži mužů po 4 a soutěži žen po 3, úplně rovnaké poradí, jako bylo včera. To znamená, že v soutěži mužů vedou reprezentanti Německé demokratické republiky před Sovětským svazem, Německou spolkovou republikou, Velkou Britániou, potom je Taliansko na 5. místě, na 6. Pusu nedostanu. Na 7. místě jsou muži. To bych tě nesměla znát. A na 8. Španěli. Pravda, tam jsou tě bodové rozdíly na posledních 3 místech minimálné. V súťaži žien sa udržali na vedúcej trojici reprezentantky Nemeckej demokratickej republiky pred Nemeckou spolkovou republikou, Sovietským zväzom a potom rovnaké také isté poradie na 4. mieste Taliansko, na 5. Rumunsko, na 6. Československo, na 7. sú Francúzsky a na 8. Poľky. Neb stadion. Nem, nem to. Meeting. Neb stadion. Nem to, můžu být jaký vadit. Prosím vás, neb stadion. Neb stadion. Před malou chvíli začala soutěž diskařů. 8 borců se zatím dostalo pouze za první sérii. Poté vede Vincent Elliot z Velké Británie. 64. A čeho se bojíš? Československý reprezentant. Šampion se nic nedoví. 63 m 86 cm. Toho výkonu ale pochopitelně radost. Třetí potom... Je mi z tebe na nic. ...reprezentant Německé demokratické republiky Klaus Ulrich. Naši se vrací z chalupy, takže se uklidí. Tak to by je ze mě na nic. Ale to místo na klinice se ti doufám. Batista Casado, 1,65 m, 55 cm. Šestý Helmut Strauss, Německé spolkové republiky, 1,60 m. Seš zprostej. Na 7. místě potom Heino Vitaustas ze Sovětského svazu, jenom 1,60 m. A konečně 8. a poslední po první sérii, finský reprezentant Pavel Kaskonen, který se... Ahoj vás, Honzo. Ahoj. Dobrý den. Dobrý den, Honzo. Dobrý den. Ahoj. Co pak to oslavujete? Ale borci za má narozeniny. Pět pokusů a určitě se... Teprve je budu mít. Očekávám útok především... Asi tak za půl roku. A potom na přední pozice. Ty výkony zatím nejsou nejlepší, ale musím ještě prozradit a dodat, že diskařům fouká vítr dozad, což je pochopitelně pro ně velice nepříjemné. A pokud se trošku otočí, jistě budeme svědky výkonů daleko, daleko lepší. Navíc, jak jsem říkal, jsou to takové zajišťovací pokusy a to je pro první pokusy podstatné. Však nevieme, prečo sa Ondřej Vesecký, československý reprezentant, nedostavil na štart. Ešte dnes popoludní sme sa spoločne stretli v hotelovej hale. Ondřej sa veľmi na dnešný súboj na dráhe tešil, cítil sa v dobrej pohode. Pred chvíľočkou sa vrátil kolega Tomáš Jungbir, ktorý bol zistiť, aká je vlastne situácia, bezradne krčí ramenami. Ešte sa nám to nestalo, ale verme, že Ondřejovi sa nič vážne neprihodil. No a keďže v tejto chvíli vedie Španiel Alonso a Španieli zaostávajú za nami o 6 bodov a Československo nedostane ani bod jediný z tejto disciplíny, znamená to, že je ohrozené to naše predposledné 7. miesto. Dole na tebe čeká Honza. Za Španielom je na... Ja mám rád Ondru, mami. Bikajev, dobre no, sa drží, to je v pořádku. Ale k večeři by si snad mohla jít, ne?
takisto i Angličan. Jinak se odtud Honza nevím. Povedal posledné slovo a na posledním místě této chvíli beží Vín Danielson. Sem ještě trefíte, Ondřeji. Dobrý den. Dobrý den, Leničko. Představte si, náš táta se nehnul od televize. Čekal na ten váš závod celý odpoledne a pak byl chudák tak zklamaný. No tak. Víte, co se tady povídá? Že jste se bál nastoupit. Prej, abyste znovu neprohrál. No to jsou ale lidi, vidíte. Ale náš táta hned říkal, že je to nesmysl. On vás přímo zbožňuje. Tak ode mě pozdravujte, paní. To víte, že jo. Ne, prosím, prosím. Ještě jedno? Jo. 40. Co si dáte ještě? Nazdar. No, hej, Pepo, co to bude? Jako obvykle. Nazdar. Nazdár. Nazdár, Petra. Co v té Budapešti ten tvůj kluk vyváděl, Josef? On tam závodně asi s nějakou Maďarkou, ne? Koukej mu domluvit, prý pak netrefil ani na stadion. Vole, nechte keču a hrajte. Nazdár. Ahoj. Hraj. Kdyby ses aspoň nebál podepsat ty srabe. Moc nerada. Tak se s tím prosím tě netrap, dej to sem. Nedívej se pořád na tu televizi. Podej to. Pojď mě pomoct udělat kafe. Tebe to baví? Ne, proč? Zastav to, prosím tě. Hodně se hovořilo o tom, proč by ho na 1500 metrů nastartoval Ondřej Vesecký. Můžete nám to nějak vysvětlit? Ondřeje Veseckého provází poslední dobou velká smůla. Na Rošickém memoriálu to byla rozvázaná tretra, která mu znemožnila podat maximální výkon. A nyní v Budapešti doplatil na poruchu vozidla, které ho vezlo na stadion. A vzhledem k tomu, že se jednalo o soukromé vozidlo, nebylo možné včas zajistit náhradní dopravu a Ondřej propásl start. Tento případ byl projednáván a bylo přijato opatření, aby všichni závodníci bez výjimky cestovali na stadion vždy hromadně. Tak to je určitě zajímavé vysvětlení. Můžete nám říci, proč jste při nominaci dali přednost Ondřeji Veseckému před Michalem Plánským? Ondřej Vesecký je pravděpodobně už za zenitem své výkonnosti, ale na rozdíl od Klánského má velké zkušenosti z mezinárodních závodů. Poleta patřila právě zásluhu Ondřeje Veseckého míle k našim nejúspěšnějším atletickým disciplínám. Jak teď tedy vypadá její perspektiva? Tak samozřejmě se snažíme, aby po odchodu Ondřeje Veseckého nedošlo ke stagnaci v disciplíně a můžeme říci, že už máme několik nadějných mladých běžců, z nichž právě
Na sebe nejvíc upozornil Michal Klanský, který se stává Veseckému rovnocenným soupeřem. A zajímavý souboj těchto našich dvou nejlepších mílařů můžeme očekávat právě v neděli na mistrovství republiky, takže všechny příznivce atletiky tímto srdečně zveme na Strahov. Děkuji za rozhovor, no a my se připojujeme k pozvání Atletického svazu. Přijďte všichni. V neděli vyhraješ a budu mluvit jinak. Já přece nejsem starý. Běhám pořád stejně rychle. V noci se mi zdálo o tom chlapíkovi s černým kloboukem. Ondro, nefantazíruj. Je to určitě docela obyčejný člověk. A je to zvláštní. Vždycky se objeví tam, kde někdo končí. Je to náhoda. Nic víc. V tom snu na mě mával, abych šel za ním. A něco mi říkalo nechoď a najednou stál v předsíni. Ondro, ten závod musíš vyhrát. Tomu dali na zadek. A nák se chechtal jak blázen. Poslíš, budou říkat, že do Budapešti měl jet Michal, jestli na republice nevyhraješ. Fakt, na to bych sám nepřišel. Můžete. Slyšel jsi, co říkal Cílek v televizi? No víš jo, já si stará vykopávka. Na republice mu to vysvětlíme. Co když nevyhraju? Prosím. Osobně ti zavážu prepry. Můžeš tady přespat, aby si na prezentaci byl včas, tak to stačí. Takže, po startu budeš hned do vedení. Celý to odstáhnu, na konci mě přejedu. No, jestli si neuděláš pořádný náskok, tak to určitě. Co když posledním kole stuhnu? Tak se mezi času a všechno bude pořád. Moc se mi to nelíbí. No, líbí, nelíbí, musíš mě věřit. Tvoje zbraň je tempo, ne finish. To víš sám moc dobře. Tenhle závod vyhraješ. A napřed ti musí dát pořádně do těla. Počkej, pojď mi něco povídat, sám tady zblbnu. Stopka 14. Vyni to.
jeď! Dobrý. Kdy se? Tak jedeme. Jdeme do bazénu. Nazdar. Co je zdravíš? Ještě si budou myslet, že se jich bojíš. Bylo mi to trápný. Trápný je prohrát a to se nás nemůže týkat. Nech si jí pro štěstí. Děkuju.
Michale. Ano. Já tě mám moc ráda. Nemusíš nic říkat. Ale ne. Ale no. Pojď. Pojď. Ale no. Já chci prostě nahoru za každou cenu. To je pro mě teď nejdůležitější. Já bych ti v tom překážel. Ale to jsem neřekl, ale... Mám talent zamilovat se do nepravýho člověka. Vyznávat lásku v nepravý čas a na nepravém místě. Já musím za ním. Promiň, jsem pitomá. Na tohle pozor, mladý. Jestli se chceš někam dostat, tak s tím přestaň. Vítězství to jsou oběti a odříkání. Nejlepší je vždycky ten, kdo obětuje všechno. Já už se obětuju hodně dlouho. A co jsem získal? Něco přišlo. Tak pojď. Ukážeš jim, koho měli do té Budapešti poslat. Podepsal byste se mi? Ahoj. Ahoj. Čekáš na mě? Ne. Ty jsi asi nepochybně přišla kvůli šampionovi. Jo. Děkuju. To se nedá nic dělat. Ahoj. Ahoj. Co ten tady dělá? Já nevím. Nemůžu mu zakázat, aby sem chodil. To jistě, a lístek má náhodou vedle tebe. Sedím vedle tvých rodičů. Budu ti držet palce. Já radši budu. Věřím, že vyhraješ. Třeba ne. Tak ne. Nebe bude dál modrý. Připravený další finálový závod. Tak pojď. Nebo to zase prošvíneš. Pamatuj si. Od startu hned do vedení. Jasný. Takže ne. Je to hrozný risk, když se do toho nechce. Udělej, co ti říkám. Dobře, poslechnu tě. Asi víš, co děláš. Nebuď nervózní. Vyhraješ. Jde. Já se tím se vrýzlu kvůli. Na první straně stadionu skončila třetí série v trojskoku, poslední série Vedem Hráček výkonem 16.83. Jeden pěkně po druhým, ať to má nějaký systém, že jo? Co? No? No vidíš, jak to jde. Pěkný. Ve skoku vysokém se Laťka zvýšila na 18 cm v soutěži jejich závodníků. Pokračili nám i další tak tady budeš stát a ani se nehneš. Proč? Když poběžím, tak na mě budeš volat a mávat. Jasný. Není to nějaký šáhnutý? Šáhnutý bude, když to prohraju. Dobře. Takže stát, mávat a dřepal se. Už si držím. Zákonček závodu na 1500 metrů, včera se uskutečnili dva rozběhy, ve kterých startovalo celkem 23 závodníků.
každého dostihu 4000 rubní a další 4000 nejlepšími dosaženými časy postoupili do dnešního finále. Celkem tedy uvidíme 12 běžců, zastoupení jsou závodníci Sparty Praha, Vysokých škol, Slávie, Dukly Banská Bystřica, Diaz Jablonec, Vítále pak trojice Vysokých škol Praha, Petr Šíma, číslem 77, Michal Klásky, vítěz memoriálu Černohorského se startovním číslem 20 a konečně se startovním číslem 111 Eduard Vlasy. Běžci se již připravují ke startu. Připraveno pro startování velkého finále. Připravte se. Petr Šíma, Jiří Kojivená, Eduard Kvapil na čele závodu. Start o svém tempu. Výstup kvalitního času. Formovala očekávaná švetice, etě v čele, letecky. Stále letecky. Ještě vysoký škol Praha zřejmě chystají útok na jeho vedoucí pozici. Vesecký před Šímou a Kvapilem. Ale Šíma. Náskok Vyšeckého. Na ním stále Petr Šíma. Poslední kolo závodu. Stále ve srdcí před Šímou. Další zatáčka. Rozdíl se trošičku zmenšuje.
Nástup závodníků vyšetřího útočil Michal Klánský. Poslední metry závodu stále ještě vysvětský útok Klánského. A Klánský se stal mistrem republiky. Stejně tak, jako při memoriálu Ježena Rožického ve finiši rozhodl o svém opakovaném vítězství. Československa běhu na 1500 metrů stal se Michal Klánský, Vysoké školy Praha. Na druhém místě Ondřej Vesecký, Sparta Praha. A třetí Petr Šíma, Vysoké školy Praha. Protože je pro nás výsledek závodu do jisté míry překvapením, pozvali jsme vám oba hlavní aktéry tohoto překvapení. Takže pokud vás zajímá něco konkrétního z průběhu závodu, prosím otázky. Já mám otázku pro Michala Klánského. Prosím. Co jsi myslel, když šel Ondřej hned po startu do vedení? Překvapilo mě to. Vyhrát závod způsobem start cíl je psychicky velice náročné. Ondřej odtáhl celý závod a ve finiši na to potom doplatil. Prosím tě, není tady Petr? Je tady sám, slečno. A jsem úplně na hátek. Tak promiň. Samozřejmě. Ta holka se do mě zamilovala. Byl jsi pokladen za favorita a přesto si prohrál. V čem vidíš, Ondřej, hlavní příčinu své porážky? Ve špatné taktice. A můžeš to nějak blíž vysvětlit? To se zeptejte trenéra. Chcete se k tomu vyjádřit, soudruhu Brázdo? Taktika, myslím si, že byla dobrá. Ale Ondřej nesplnil to, na čem jsme se dohodli. Běžel jsem přesně podle tvýho taktického plánu. Ale ty jsi s ním nesouhlasil. To je pravda. Tak neříkej, že jsi běžel tak, jak jsem chtěl já. Víš moc dobře, jak to bylo. Co pak jsem ti nařídil? Aby si tak nesmyslně napálil ten začátek a stvrdnul na konci. Řekl si, abych si hned na začátku udělal náskok. Poslechl jsem tě a takhle to dopadlo. Vy jste chtěl, aby Vesecký šel hned po startu do vedení? Samozřejmě, že ne. Založil si na tom celou taktiku. Chceš snad říct, že nemluvím pravdu? Chci říct, že lžeš. Co si to dovolujete? Jak to mluvíte s trenérem? Tak, jak si zaslouží. Okamžitě se omluvíte. Za pravdu se neomlouvám. Netrénuju, končím. Vraťte se zpátky a omluvte se! Víte, co mě můžete? Favoritem závodu na 400 metrů v páté dráze Lukáš Vítra.
třetí pokus v trati, už nebyl úspěšný, přesto se stal nečekaně mistrem Československa. Skončili nám tedy všechny tekniky. Byla to moje chyba, přiznám to tobě, ale před nima nikdy. Protože seš srab a bojíš se o svý teplý místečko. Někdy je lepší držet hubu, než přiznat pravdu. Ale když už ty chceš tu pravdu, tak já ti taky jednu řeknu. Počkej, Herkot! Tu Budapešť jsem musel uplatit, jak bys tam nebyl. Jsi starý a vyřízený. Já už to vím dlouho. Jenomže jsem tě chtěl ještě chvilku podržet. Ty jsi ale hajzel. Možná, ty jsi odepsanej. Se tam a omluv se. Odstartováno nechápevní úseků do těla štafetáři do Prostraha. Chtějí to dát před disciplinárku. To zatím patří a petkám D1. Michal správně nastupuje. Tady jsi měl jít s ním. No jo, no. Podívej, jak je Vesecký tvrdý. Vidíš to? Teď jdeš do něho, už jsi zavřený. No. Mohli jste udělat oba. Asi jo. No, asi jo. Podívej se, jak je hotové. Ty jsi byl dobrý, Michale. Díky. Mluvil jsem s Marešem. Pošlou tě na příští meeting do Madridu. A co Vesecký? S tím se po tiskovce už moc nepočítá. To je tvoje? Pane Hanák, prosím vás, zachraňte mě. Už jsme skončili. Peťo, máš tady slečnu. Díky. To ani nemuselo být. Naschle. Zlom vás. Mí se. Ahoj. Ahoj. Já ho z toho vyléčím. Thank you.
přítel, zaváň to frází, je to jako s láskou, obojí ti schází. Lásku neprepásím.